Zaměstnanci tachovských škol a školek opět zápolí v bowlingu. Už tradičně se tak děje v rámci takzvaného OŠK Cupu, který pro ně každoročně připravuje odbor školství a památkové péče zdejší radnice. Právě probíhající ročník je už pátý v pořadí. A scházíme se třikrát během roku od podzima do jara. Úvodní kolo absolvovali týmy v bowling baru na zimním stadionu v loni v listopadu. Další bylo na programu o posledním únorovém pátku. Do bojů se stejně jako v minulosti zapojila všechna vzdělávací zařízení zřizovaná městem, tedy 5 mateřinek a 3 základní školy. Ještě se nikdy nestalo, že by nějaká škola chyběla. Samozřejmě ty počty jsou různé ze škol. Jsou tady stabilní hráči, kteří chodí pravidelně. Různě se ty počty mění, ale dá se říci, že z každé školy vždycky přijde příslušný počet lidí a já jsem samozřejmě šťastný. Nejzdatnější hráče a hráčky má, alespoň tedy podle dosavadních výsledků, základní škola Zárečná. OŠK Cup vyhrála celkově už 3x, v loni ale vítěznou sérii přerušila Kostelní. A po tom prvním kole vede zase Zárečná, která tady dokonce po těch 5 letech hodila rekord, takže zatím i pod v tom průběžném pořadí, které dneska sledujeme, tak má našlápnuto na vítězství i v tom kole druhém. Že obhájit loňský triumf bude takřka nemožné, přiznal i přímo jeden z reprezentantů Kostelní. To by k nám museli přijít nějaký profíci, aby jsme to dohnali, ale teď jsem koukal, že i, myslím, že to je Sadová, až do týma tričkama, že dneska v tom prvním kole taky naházeli celkem slušných asi skoro 430 bodů, což je už velice slušný výkon na to, že jsme netrénovaní. A jak vidí své případné ambice další z týmů, konkrétně družstvo školky Štadrocká? Jednou se nám zadařilo třetí místo a letos, no, necháme se překvapit, my nevzdáváme teda ve finále. My jsme chtěli už jednou změnit systém turnaje, chtěli jsme udělat to, že se promícháme mezi sebou, ale nepodařilo se to, každý bojuje za svou školu, což třeba vidíte i na tom, že přijdou zástupci škol ve svých drezech, v tričkách a každý bojuje za svoji školu, jak jen může. V minulosti se uvažovalo i o tom, že by se do bojů zapojily také tachovské školy, které zřizuje Plzeňský kraj. I z toho ale prozatím sešlo. Jsme konzervy, zůstali jsme prostě u toho modelu z toho prvního ročníku, ale nečekal jsem, že už to bude po páté a mám z toho fakt obrovskou radost. A o co se vlastně v rámci OŠK Cupu zápolí? V každém kole to je vždycky láhev sektu, pak máme na konci turnaje, máme medaile, diplomy, drobné pohárky a vždycky provozovatelka bowling baru taky přispěje se svým dílem, za což jí samozřejmě děkujeme. I za to zázemí, které nám tady po celých 5 let poskytovala. K závěrečným bojům se týmy sejdou na konci dubna. Po druhém kole je na čele průběžného pořadí stále základní škola Zárečná.